Globus, mají míru milovní přátelé, já jsem Mašík a vítám vás u nového videa. Brawl Street. Home. Na začátek bych chtěl říct, že nikoho nekopíru, jak mi říkal jeden můj spolužák. Někde musím vzít inspiraci, že jo? Beru u ostatních youtuberů inspiraci, jako každý ostatní. Asi jako každý další youtuber. Je tady 10 faktů o mě. Fakt první, jmenuji se Václav Drábek, což je poznat, protože se tak jmenuje i můj kanál, že jo? Fakt druhý, je mi 11 let. Jsem trošičku mladý na to, abych se tady šel na YouTube, ale baví mě to. A moje koníčky jsou basket, zvířata. Maši. Hej. Kam lezeš? Jež to je blbec. YouTube, ježení na kole, čili freestyle. Moje oblíbené jídlo je... No, to nedá tak asi přesně říct. Asi pizza. A moje oblíbené filmy jsou Jurský park, počítám i Jurský svět, Star Wars, Indiana Jones a Harry Potter. Oblíbení youtubeři, myslím si, že nejsem jediný, kdo sleduje Hoggyho. Určitě se potom podívejte na jeho kanál, má fakt hezký videa. A tam je to spoustu youtuberů, od kterých se inspirují, fakt nevím, kolik jich mám vyjmenovat nebudu. Všechny ty youtubery uznávám a inspiruju se od nich. Fakt číslo 6, jsem velkým fanouškem Star Wars. Viděl jsem všechny filmy, i ten sedmý, který se nedávno zašel, na toho jsem se ho koupil i na dívko. Potom jsem četl i nějaké slovníky, techniky, přírody, z toho filmu, klonových malek z toho, a vím něco ostatní třeba ani neví. Fakt číslo 7, jsem velkým fanouškem Lega, prostě z něho rád stavím z něho už asi o 5 let. Nejradši mám Lego Star Wars, mám doma prostě krabice v nich, spoustu Lega a hodně to Lego sbírám. Mám třeba i sběratelskou sérii velkých figurek z Lego Star Wars. Takže mrkám na drát. Tak číslo 8. Rád hraju počítačové hry na PlayStationách, tabletu. Rád hraju GTAčko se svým bratrancem. Toto je pro malý dětská League of Legends. Fakt číslo 9, jsem z jiné planety, jsem totiž iluminát. Fakt číslo 10, mám rád jednorožce. Pink fluffy unicorns dancing on rain. A vtip nakonec, což je takovej dík za těch 10 odběratelů. Děkuju a prostě řádí první světová, že jo, Francouzi prohrávají, ale jeden vymyslel taktiku, jak porazit Němce. A tak říká, jaký je nejčastější německý jméno? No, asi Hans. Takže se tak jako přiblížil k Němcům a zařval Hans, Javol. Takhle to šlo ještě delší dobu. No, potom to Němcům došlo a vymysleli stejnou taktiku. Jaký je nejčastější francouzský jméno? No, asi Jean. Takže jeden ten taky se jmenoval Hans, Němec se přiblížil k zákrytu a zařval Jean, to si ty Hans, Javol. No nic, mějte se, doufám, že se uvidíme zase u dalšího videa, ať vás pro vás vysíla. Čau. The power of the dark side.